Já vás zdravím u nového vlogu a hned jak Kuba natankuje, tak vyrazíme na naši super dovolenou. Těším se na památky, které uvidíme, těším se na kavárny, takže vám tady s Kubou určitě dáme nějaký tipy, kam zajít. Proč se na mě tak lepí? A tak Kuba se tady pořád rozčiluje, ale toho si vůbec nevšimne. Kubo, slyšíš mě? Kubo, no tak!